Víte, čtu mnoha fundovaná zaměření na výklady biblických proroctví a jedna z těch velikých věcí, kterou se vyznačují ty bibličtí mužové a učitelích víry, kterých si nesmírně vážím, a nemůžu je tu všechny jmenovat, Tenera, Thompsona a i bratra MacArthura a dalších historických vykladačů, tak jedno měli společné. Nazývali věci pravým jménem, ale byli velmi střízliví k tomu, aby jezdili rukou po mapě. A říkali třeba o svých králích nebo vůdcích, že jsou antikristové. Víte, a součástí současné doby je to, že prostě kdejaký člověk hned vám to nasolí. A to bez znalosti toho, aniž by si uvědomil, že přece je tady spousta proroctví, které se musí naplnit, spousta jasných biblických charakteristik a že konec konců, a bratři, sestry, já to vám znovu opakuji, že apoštol Pavel pod vedením Božího ducha řekl, že je to tajemství působení bezbožnosti, která bude zjevena v pravý čas, totiž v době, kdy bude odstraněn ten, který tomu brání. Kde najdeme tyto texty? Kde apoštol Pavel varuje vyděšenou církev v jednom městě, která si myslela, že už den Hospodinův nastal a že propásli vytržení. Druhý list apoštola Pavla, nebo první, teď mě bratři, dávejte pozor. List apoštola Pavla Tesalonicenským, ale teď přemýšlím, jestli první nebo druhý. A byl to první, čtvrtá kapitola, si myslím, kde varuje, protože nepřijde den Hospodinův dříve, než se naplní určité věci. A jestliže Hospodin něco ve svém slově nazval mysterion řecky, tajemstvím, tak znamená, že dal přesně známou dobu, kdy toto tajemství bude zjeveno. Samozřejmě apoštol Pavel Tesalonicenským říká, že tato bezbožnost už působí, ale že doposud je tady někdo, a samozřejmě já jsem bez jakýchkoliv okolků se shoduji s vykladači, že je to ne nikdo jiný než duch Boží, který brání tomu, aby tato bezbožnost se mohla a ten muž bezzákonnosti být zjeven. Ale až Pán Bůh svého Ducha Svatého z tohoto úkolu zbaví a dá proniknout této bezbožnosti v plnosti, tak ten bezbožník bude zjeven. Ale bratři, sestry, ve dne v noci přijde jako hrdina, jako mírotvorce, jako někdo, kterého přijmou všechny ty organizace od OSN a z NATO s potleskem ve stoje. To nebude někdo, kým už dnešní svět opovrhuje a komu přeje dokonce i smrt. Bratři a sestry, to je hrubá neznalost základů teologie. Jestli si někdo myslí, že antikrist přijde jako šelma z rohy, tak je naprosto vedle, jak ta jedle. Antikrist přijde jako osoba, s kterou dokonce sám Izrael bude podvoden a uzavře smlouvu. Ale teprve v polovině 70. Daniele týdne let, kdy znesvětí jako tehdy předobraz Antikrista Antiochos Epiphanes, Boží chrám, jak říká pán Ježíš, až uvidíte znesvěcující ohavnost na svatém místě, kdo má uši k slyšení, rozumně, jak čteš u proroka Daniele, kde? V 9. kapitole samozřejmě. Tak začne to velké pronásledování. To, o čem mluví Hospodin jako velké soužení Jákobovo. Kdy Antikrist odvrhne svoji masku a bezostyšně začne decimovat boží lid. A to nejenom Židy, ale i ty, kteří v době soužení uvěří v Pána Ježíše. Takže, prosím vás, mějme to na paměti. Je spousta věcí, které se ještě nenaplnily. A představa, že Rusko přijde jako Magog zlikvidovat Izrael, to je tak vytrženo z kontextu a tak hanebně pomotané,
že si vůbec asi nikdo neuvědomuje, co je nám zde zjeveno. Takže Antikrist čeká na svoji příležitost. Do určité doby to bude mysterion pro všecky. A Pán Ježíš říká, že by svedl i vyvolené, kdyby to bylo možné. Takže buďme, bratři a sestry, pokorní a trpěliví. Protože jestli si myslíme, že svojí moudrosti převyšujeme satana a jeho působení bludu, tak to tedy ne. Je to právě Boží nadpřirozená ochranná moc, která nás střeží pro den vykoupení. Takže proto jsem si vzal za cíl, že budeme opravdu podrobní v těch výkladech těch jednotlivých rohů a ten Babylon je zcela ústřední. Takže zpět k tomu našemu proroctví, které jsme začali probírat. Druhé vidění Zachariáš.